Ahoj, mé jméno je Sagi a vy tady jíte v mém herním doupěti. Dnes budeme pokračovat za Bohemku. Vím, že jsem přeskočil jeden part s Kaiserslauternem, nemusíte se bát, vyjde příští týden. Já jsem tu nějaký problém s renderem, prostě se mi to nechtělo vyrenderovat, snad už jsem problém opravil, ale prostě to trvalo. Nějak je tu jedna zajímavost, teď nevím, jestli se mi to přepne, já se podívám, ne, nepřepne, a to je jedno. Na Steamu v Football Managerovi, když se podíváte v aktivitách, tak je tam možnost se přidat k Football Managerovi, Football Manager Scouting Team, to nebudu překládat. Asi každý chápeme. Byla by to vlastně výpomoc Football Managerovi. Prakticky jde o to nějak, zasílat nějaké základní data ohledně databáze z vašeho okolí. Plus tam je first look to the player, což znamená jakoby první pohled na hráče. A hlavně je tam komunikace s hlavním scoutem, dalo by se tak říct. Jakože těch scoutů tu je několik. S football manažerů. Odměna, nějak jsem to úplně neprohledával, ale myslím si, že to je zajímavá možnost pro ty z vás, třeba co mají, co třeba studují. Zkusím tam napsat, uvidíte, co všechno by tam po vás chtěli, co budou potřebovat. To tu z toho čtu, tak prakticky stačí jenom základní znalost práce s základní IT skill. Takže nějaký stačí umět asi s Excelem a angličtinou určitě budete potřebovat. Jo, tak to je jenom taková nabídka, co tu je. Určitě, pokud máte dost času, myslím si, že by to mohlo být pro vás zajímavé. Se přesuneme teda ke kariéře, kde jsme se dostali na čtvrté místo. Poslední dva zápasy se nám moc nevyvedly. S Plzní jsme hrali 1-1, s Karvinou jsme prohrali v poháru. Teď budeme hrát s Jabloncem, který se v poslední době zvedá. Teď ho v té tabulce vlevo nemůžu najít. Já už jsem ho našel, je 7. 7. a ztrácí na nás 9 bodů. Ale i tak by to mohl být soupeř, který by mohl Sigmu, popřípadě Liberec, obírat o body. Pak máme hned Spartu, pak máme Baník, určitě nemáme lehký los, tohle jsou tři zápasy. Uvidíme, kam ještě to dotáhneme. Já se pak jako klasicky přihlásím před zápasem. Tak jak vidíte, čeká nás zápas proti Jablonci. Já jsem tady nad tím chvilku laboroval, jak to vymyslet. Příští zápas hrajeme venku na Spartě. Takže jsem dlouze přemýšlel, jak to tam nastavit, naládovat. Protože přece jenom ten zápas je pro nás mnohem důležitější. Nebo máme tady vidinu bodů víc než zápase proti Spartě, která nám minule dala 4-1. Tak jak vidíte, začaly se nám kupit zranění, když nebudeme počítat Lukáše Pokorného, který je mimo ještě 4 až 5 měsíců, tak by se nám Jindřišek měl vrátit během chvíle. Jesus Martinem taky na 2-4 měsíce zraněný, Lukáš Žuhulka 2-4 týdny. Což pro nás není moc příjemné, protože my těch náhradníků moc nemáme. Docela dost hráčů jsme i prodali. Takže David Koran, který si vlastně odbil premiéru v poháru proti Karviné, tak teď si odbije i klasický zápas. Ještě přemýšlím nad tím Romanem Květem. Zda by se mi tam někdo nehodil líp. Jindříšek. Asi ne, co? Tam kdokoliv, kdo by tam byl o tom líp. Čekal, jeden z dvojice Hašek Sedláček by tam mohl hrát. To mi neříkejte, že ne. Zatažený tvůrce hry. Což by možná nemuselo být špatné. Máme Hajšoška Sandland. Sedláčka. Ten může hrát na té pozici. Může, ale dopadne to stejně. No, zkouvíme. Necháme to takhle. Moc těch možností nemáme momentálně. Prakticky kam jsem se snažil poslit, to se mi nepovedlo. Povedlo se mi to spíš na křídla, které se nám ještě ke všemu
po jejich příchodu zraněný. Uvidíme, jak to dopadne s Jaboncem. Rozhodně to není lehký soupeř. Ani v poslední době se mu celkem daří. Tak máme tady první akci. Bohužel jsme hned ztratili pouhazovaný míč u rohového praporku. A tým Jablonce může jít zatím do takového postupnějšího breaku. Ovšem teď už museli vrátit dozadu do obrany a bude to do naší sformované obrany snad teda. Uvidíme, co chlapci jablonečtí vymyslí. Teď se snaží dlouhým nákopem, ovšem ten ukořistíme my. A teď můžeme jít do útoku. Uvidíme dlouhý nákup na Necida, který si zpracovává a skvělý gólman Jablonce. Já jsem ho mohl podepsat, teď toho možná lituju, a je to ukrajinský gólman Berzikovský, nebo nějak přibližně tak se jmenuje. Máme tu akci po rohu. Zatím se nám nepodařilo nějakým způsobem se dostat do nějaké zajímavé pozice, kdy by se dalo centrovat, možná teď. Ne, Vaníček vyvezl míč mimo hrací plochu a budou Berezovský, se jmenuje ten brankář, vykopávat. Hned jsme získali míč po jeho odkopu, míč má zatím Vaníček, přišel přes jednoho hráče, už jsem teď už musel zaseknout. A Koucký pouze do náruče jabloneckého brankáře, který teď bude znovu vykopávat. Opět se mu to nějak moc nepovedlo, ovšem Jablonec získal odražený míč, teď ho má Chramosta, Morris, doležil středý gol, ale podle mě to je z offsideu. Ovšem vypadá to, že ne, vypadá to, že gol bude platit. A je tomu tak, podíváme se na to ještě jednou, když tam vypadá, teď půjde přihrávka, asi se tam zatoulal levej back. Tak to je smůla. Uvidíme zda Koucky na... jsem chtěl říct zda Koucky napraví svou chybu, to je to slovo, co jsem hledal. Teď vypadá to, že bychom mohli mít výhodu pokutového kopu. Já už to nebudu zakřikovat, já minule nám VAR odhalil, nebo neodhalil, nám zamítl dvě penalty, uvidíme jak to bude teď. A máme penaltu, výhodu penalty. Zahrávat bude Tomáš Necit, který to moc neodehrál zatím na jaře. Uvidíme, že bude mít železné nervy. A je to tak s přehledem, přesně k pravě týče jeho pátý gol v sezóně. Nevím, který to je jeho ligový. Tomáš Necit už se domluvil na smlouvě někde jinde. Já jsem to zase samozřejmě zvládl zapomenout. Do Legii. Ne, že by měl nějaký velký nároky na plat, ale nějak se mi prostě nehodí do toho mého systému a řekněme, abych ho podepisoval, pak prodával. To není moc můj styl. Všem, máme tady k další naší akci, kterou jsme celkem rychle prošli jejich obranou. Tomáš Necit. A otáčeme za vývoj zápasu. 2-1. Teď mě Tomáš trochu překvapil. Myslel jsem, že to napálí do Vilmana, ale s přehledem k tyči. Vedeme 2-1 a Tomáš Necit dva góly. Teď tady máme akci soupeřem, která začíná hazováním, následným centrem, ale to je velká chyba Koudského. Uvidíme, ještě se tam dohaduje rozhodčí s pomezním. A VAR bude přezkoumovat branku. A je to neuznaný gol. Šranc stojí offside, ale podle mě tady Koudský. Ano, stojí offside, ale tady to Koucký měl podle mě jasně, jo, on byl úplně mimo. Tak teď měl trochu, no, nevím jestli štěstí, ale řekněme dobré postavení. A máme tu roh Jablonce, bude rozhádat Považanec. Lavička Šrance a teď už nás rozhodčí neuchrání. 2-2. Tak jsme už v druhém poločasu. Dostal bude vhazovat, Sedláček může centrovat, ale často rozmyslel Levin a krásná střela zpoza vápna, jeho první ligový gól v České republice, aspoň doufám teda. Minimálně za Bohemku ano. A je to 3-2. Zkusíme jedno střídání, Kristián Cedré za Antonína Vaníčka. Vaníčkovi se v tom zápase moc nedaří. Tak uvidíme, jak to půjde Kristiánovi. Tak a máme tady konec tohoto zajímavé utkání. Nakonec jsme zvítězili 3-2.
Zvládli jsme otočit vývoj utkání, když jsme prohrávali. Jsou to důležité 3 body. Nejenže jsme snad už Jablonec konečně odstřihli od toho 5. místa, ale jak tady vidíte v tabulce, stále držíme 4. místo a už máme i mírný náskok na Sigmu, která nás ztrácí už 5 bodů. Vidíte, že spodek tabulky se nám začíná vyrovnávat až na Brno, ale Pardubice, Baník i Slovácko získalo body, Karviná a Teplice prohráli. Takže kdyby jsem si já měl vybrat, tak ať spadnou Pardubice, Brno a Teplice. Nic proti Brnu, Teplicím a Pardubicím, ale řekněme, jsem z Moravy, tak bych měl podporovat moravské kluby. A nevěřím tomu, že bych spadlo, kdyby tam třeba ještě Příbram do toho zahučila. No, musím říct, že tady jsou velice zajímavé výsledky. Vidíte, Jablonec prohrál doma 0-5 se Slováckem. Baník vyhrál nad Mladou Boleslaví 1-0. Takže Jablonec teď hodně spadl a na 7. místě je prostě Opava. Neuvěřitelné. Jak vidíte, tak Baník i Slovácko už se dotáhli velice blízko na Karvinou a Teplice, takže tam to bude ještě velice zajímavý ten boj. Klidně máme ještě 8 zápasů, tak do toho klidně ještě může spadnout. Klidně Mladá Boleslav nebo České Budějovice, když se jim vůbec nebude dařit. Tak jak už víte, budeme hrát proti Spartě. Na Spartě, ke všemu. Do brány se určitě vrací Patrik Leg Young. A teď budeme vymýšlet, co dál. Půlkrab, jasně, ten nemůže hrát ani. Ovšem, Vodháněl může hrát i Jindříšek. A snad stejně budu muset dát Kejtu, Ibrahima Kejtu. To jsem snad v životě nepoužil. Ani není moc dobrý, no nevadí. Necháme si ho tam, ale určitě asi Vondru, Bederku nějak takhle. Jindříšek místo Květa. Tak, a Jindříšek místo Filipa Haška. No dobře, tak to necháme takhle, bude to zajímavé. A ještě jsem tam, jo, já jsem chtěl dát právě Bederku, ne, Bederku jsem tam nechtěl dát. Vondru jsem chtěl dát místo Koudského. Nějaká trošičku lepší kvalitka. Stále bohužel máme Lukáše Hulku zraněného. Přes 1 až 3 týdny, teď máme výhodu, že začíná reprezentační pauza, takže by se nám ti hráči měli, no vlastně prakticky už nám chybí jenom Hulka vrátit, jo. Lukáš Pokorný je ještě myslím na nějakou 3 až 5 měsíce, jo. To nás až tak nezajímá. A co je důležité říct, Sparta má slabinu na levém křídle. Takže tam zkusím dát Kristiana Sedrése, kterému se teda sice moc nedaří, ale mohl by to tam provětrat. Snad už konečně taky zaznamenat nějaký, on vlastně ještě nemá žádný bod, ne. A mohl by se trochu probudit. Vaníček, Kejta, já myslím, že můžeme uložit, ještě jsem se pojel, zase zapnul nahrávání, já jsem takový expert, že to občas zapomenu. A dobrý. A pak se vracím zpátky, v půlce zápasu to vypínám na tvrdo a vracím se, abych jako začal znovu a natočil to. Myslím, že příště, když už na to zapomenu, jako já nenahrávám furt, tak nenahrávám furt, tak by to jako měl velké svobody na stříhání, nahrávám kratší, ale tak nevím to rozbírat, příště na to kašlu. Máme tady k první akci, zahajujeme ji odkupem od brány, zatím jsme míč nestratili, což je pozitivum. Stále jsme ho nestratili, 4. přihrávka v řadě, kdy jsme nestratili míč. A skončilo to u té 4. přihrávky nepovedeným centrem. Teď mám míč Juliš, ale Hašek vybojoval míč, Necit, Levin, Hašek, to už bude 5. přihrávka, 6. 7. juhu, a teď dobrý center. To se povedlo, a bohužel jenom do zakončení. Nějak možná si štěl, že jsem dneska nějaký takový trochu roztěkaný,
Já jsem po týdnu jsem měl nějaký kofein, takže jsem takový trošičku naspídovaný. Trošičku, jak kdyby jsem se lehce opil. Tak možná to se jenom vyprchá, dočkal, bude mít roh. Ou, to byla nepříjemná hlavička jich. Nevím, jestli zimní posily, myslím si, že jo. Máme tady další přijímák, tentokrát štětina zakončoval nad. A zatím můžeme tvrdit, že je to vyrovnaný zápas. Už máme tady naši další rozhrávku. Uvidíme, zda se nám podaří překonat náš rekord v 7 přihrávkách po sobě, to on už byla čtvrtá. Ne, že bych to jako počítal každý zápas, no, tak nějak mi to zaujalo. Teď pokud Hranek přihrá, no to už je 7. A zase jsme skončili toho 7. Já mám takovou teorii, že... No to je jedno, pak vám to někdy, když tak řeknu. A protože teď jsme získali míč, který nám darovala Sparta. Taková ta jich klasická chyba. Levin v obrovské šanci a střílí gol. Vladislav Levin, druhý gol v řadě. A trestáme Spartu za jejich chybu na jejich půlce, tak to vidíme. Myslím, že to byl dokonce Hložek, kdo přihrál Necedovi a tento pak společně s Hronkem vyřešili téměř geniálně. Tak máme tady další akci. Opět rozehráváme od golmana. Celkem si s tím nesereme, ovšem teď jsme ten míč zbytečně přesouvali na druhou stranu. Míč má Minčev, který zatím stále drží Juliš a tohle to asi bude penalta. Tam bránil náš hráč ze špatné strany. Ještě pravděpodobně bude VAR. Uvidíme, zda se rozhodčí půjde podívat. Ani se nešel, písknutá penalta, VAR mu to potvrdil. Takže asi jak jsme lehce nazbyli, tak asi lehce pozbudem to naše vedení. Ovšem Legián chytá, tak to je pro mě mírné překvapení. Ještě jsme, myslím, neměli chycenou penaltu. Dočkal ovšem bude centrovat z rohu. Ovšem ten se nám podařilo odvrátit, uvidíme, zda bude ještě nějaké zakončení téhle akce. No, zakončení tím, že Minčov spadl. Ovšem pokračujeme dál. No, jelikož se nám naši levé straně vůbec nedaří, má tam minimálně nízké hodnocení, tak budeme střídat. Místo Sedré se tam teda dáme Antonína Vaníčka a je tam zkusí trochu vytrat, jako čerstvý hráč. Máme tady centr Dočkala, který Libor Kozák uklízí do brány. Bohužel 1-1. Ovšem zcela zaslouženě. Já nemám nikoho do útoku, já tam fakt budu muset dát Kejtu, jo. Je rychlej aspoň, je rychlej. Já zkusím jeden trik, když jeden tým hodně útočí, tak je dobrý občas vyzkoušet dát prostě vysunutého útočníka, dát mu útok. A jednoho, já myslím, že Hronek, on tam hraje, on by chtěl hrát křídlo podporu. Takže to zkusíme takhle, zpoznění. Občas se mi to zadařilo. Taková výměna. Máme tady hned naši rozhrávku autu, ovšem míč jsme odevzdali. Řekněme trošičku pod tlakem, ovšem tady je hned na Minčeva míč, tam bude dávat pravděpodobně pod sebe Sáček. A míč bohužel končí v naší síti, Legián si stáhl, ale nestačil vytlačit. Škoda. Teď budeme muset tlačit my, ale nevím čím, nebo kým. Sedláček. Poslední změna, už to tak nějak jako nemá nějak cenu řešit. Sedláčku by se moc nevedlo, takže to zkusím takhle prohodit. Bohužel nemáme moc možností, jak to prostřídat líp. Já jsem vlastně dopředu měl ještě odháněl. No. Toho se necháme ještě na příště. A ještě teda jedna ukázka. V druhém poločase jsme měli jednu jedinou střelu, což bylo ale zajímavé, že v XG, v očekovaných gólech, měla 0,26. Kejta, pěkná střela. Ještě asi budeme mít roh. To nám rozhodčí nepískne, to už s tím mám zkušenosti. Ovšem teď by to měl hned písknout. No tak teď. Kessel si ještě vykoduluje žlutou kartu, podle mě. Ano, je to tak. Teď už rozhodčí pískne. No když se podívám v těch očekovaných gólech, úplně jsme nepropadli. 2-1, celkem to sedí. Je teda fakt, že Sparta zahodila penaltu. Ale jinak si
moc neviděla rady tím pohyblivým blokem těch třech středáků, až pak vlastně díky, dal by se říct, centru a breaku. Ale určitě lepší zápas než na konci podzimu, nebo to už jsme hrali po tom novém roce. Už si to moc nepamatuju, už to je skoro 3 týdny. No nic, uvidíme se po repre pauze u zápasu s Baníkem, mám ten dojem. Uvidíme. Tak, jelikož přišli nejhorší kandidáti, já jsem musel nastavit trénink, tak mi to chvilku trvalo. Ale vy jste nic nepoznali. Opět budeme muset provést nějaké změny. Já si toto rovno přeskáču hráči, kteří nebudou moc hrát. Koucký. Budu tam muset dát bederku. Tak. A Levin nemůže hrát, takže dáme tam Jindřiška. A takhle si to prohodíme. Ronek nemůže hrát. Já chci dát určitě Odháněla. Tomu se dařilo v poslední době. A koho dáme tam napravo? No, buď Vanička nebo Sedrese. Zkusíme dát tam toho Sedrese. Prostě uvidíme. Potřebuje hrát, potřebuje se dostat do formy. Bartek a Levin Květ. A hrajeme proti Baníku, příště budeme hrát proti Opavě, takže máme takový slezské vyutkání, dalo by se říct. Jan Vondra a vlastně ten je zraněný. Takže myslím, že můžeme jít na to, ne, ještě jedna změna. Mati Půlkrát místo Neceda. Napadající útočník, tak. Takhle můžeme jít na to. Se ještě zkučujeme rychle zavřít dveře. Tak máme tady první ukázku, Bronkink vhazuje Sedres, uvidíme, zda bude centrovat, ano, povedlo se mu to, odháněl, trefil dřevno. A Baník může jít do protiútoku, ne, tam nikoho nemá, že bych připomněl, že Baník hraje o sestup. Tak už jsme v druhém poločase a trefujeme další tyčku, uvidíme, zda z té akce ještě něco bude. Máme zatím obrovskou převahu, ovšem gol se nám zatím střelit nepodařilo, víte, máme už 13 střel. A je myslím na čas udělat změnu, bude tam Tomáš Necid za Jindřiška. Samozřejmě Necid nebude hrát na pozici defenzivního záložníka, ale samozřejmě půjde na hrot. Tak máme tady ukázku, míč má zatím Baník, uvidíme, zda se nám ho podaří získat. Zatím se tak neděje, míč má Zahraníček, ten teď centruje na střed, Tetour. A Kuzmanovič dává gól a celkem nás dost zmražuje, protože to je první střel Baníku zápasem, v druhá teprve. Ano, je to tak, druhá střela. Tak máme tady akci, míč má Necid, Broking, Necid, teď bude mít míč Sedláček. Hašek, vyhnul se rozhodčímu. Necid, Sedláček, ten centruje Půlkrát, ou, krásná rána. Velice těžké pozice, 1-1, ale nám to co stačí, my budeme o poháry, potřebujeme zvítězit. Bod je pro nás málo. Máme tu ukázku, opět Baník, uvidíme, snad nás nevytrestá po druhé. To už by bylo pomalu na vypnutí počítače a jít spát. Fleischmann, Holzer, to bylo podle mě lehce do offsideu, Fleischmann centruje Zahraniče na 6. No a Baník nám dává lekci z produktivity, jakož. To vlevo vidíte, kdy jsme očekovaných gólů 1,47, 19 střel, 7 na bránu, ale nepodařilo se nám vytěžit z toho víc než bod se 16. Baníkem, který hrál velice mizerně a za ten bod může být velice, ale velice rádi. Tak máme tu druhé utkání se slezským soupeřem, tentokrát to bude v Opavě, určitě provedeme několik změn. Konečně se nám vrací Lukáš Hulka, bez přemýšlení ho tam dám, i když má fyzičku maximálně na 45 minut. Kesla tam dám místo Květa. Petr Hronek může hrát a hlavně může hrát Levin. Jakož Hašek je zraněn, ani ho nebudu brát na zápas. A
To jsem úplně moc nechtěl a jelikož dobře spolu s poslední době spolupracovali Hronek s Odháněnem, tak ho tam dáme a v tom případě pro Jiřího Bederku není místo. A necháme to tak, až to z Bergerovi se celkem daří, no, když on to hraje v Blansku. V 5 zápasech 3 branky, no pěkné hochu. V příští sezóně ti budeš útočník číslo 2 pravděpodobně. Takže můžeme uložit. To jsem si zase zapomněl podívat, zase jsem začal nahrávat, jo, začal. A ještě mě napadla jedna malá změna, dám tam Davida Korána místo Patrika Legianga. Jinak z těch nováčků, signerů, co přišli, tak tam mám 3 zajímavé hráče. Jednoho musím teda přeučovat, je to levák, levé křídlo, takže ho automaticky přeuču na pravý podhrot, je mu 15 let, otázka zda se vůbec přeučí, než se přeučí, tak možná, že už to už je možná tu kariéru, uvidíme. Už teď má 2 hvězdy, takže to je na tom velice dobře, plus další 2 hráči velice zajímavý. Myslím, že už příští sezóně v 16 letech jim budu moc dávat prostor. A máme tak první akci, zahrává Levin Roch. Míč se mu vrátil, uvidíme zase zkusit druhý centr, ne. Nechává to na Sedláčkovi, ten zkusil střelu, ta byla stražená Jindřišek. Ovšem ten střílí do dřevna. Tak jsme tady hned měli první 2 střely. Tak máme tady ukázku, Vondra bude rozehrávat. Našel Vodhaňa, ten přišel přes Mondyka, přihrávka a Půlkrab střílí gól, jeho 12. gól v této sezóně. A už ukazuje tu svou reputaci, jakou má. Většinou to bývá velice dobrá posla pro 3. sezónu, kdy mu končí smlouva. Uvidíme. Už jsme dokonce v polčase. Já kluky pozbudím a jdeme dál. A jdeme dál tím, že má Opava akci, Mondek, uvidíme, zda bude centrovat, je to tak. A Holík přehlavičkoval našeho golmana, ten dává už 10. gol v této sezóně, Opavě se daří. Ve skutečnosti už má téměř jistý sestup. Tady ovšem bojuje o 8. místo. Že my budeme mít Rok, který rozhrává Levin, ovšem je hned odvrácen, Levin ovšem je po druhé centruje, po třetí. Ani po třetí se mu to nepovedlo najít někoho ze spoluhráčů, ovšem získali jsme odražený míč. Teď to máme celkem nepříjemně nahuštěno, ovšem podařilo se nám míč úspěšně přenést. Uvidíme, co teď vymyslí Vondra. Byl mezi 3 hráči a ztratil míč, ovšem Smola prodloužil a Holík může jít do breaku. Ovšem Korán, chtěl jsem říct, to zneškodnil, ale z dorážky dával Lukáš Holík 2. gol svůj v tomto zápase a 11. celkem. Takže pro nás určitě nepříjemné, protože kdybychom, ještě máme tady hned akci, já to pak dopovím, Levin, všem tady Fendrich úplně v klidu sbírá míč, pravděpodobně ho bude nakopávat podle toho úprku a to se mu povedlo docela, no ne přesně, ale Opava získala míč, všem Levin ho získá, teď Půlkrab ho stečoval pro Sedláčka, Hronek a ten srovnává na 2-2 a už jsem zapomněl, co jsem chtěl doříct. Před tohle s tou akcí. No, to je celkem jedno. A asi jsem chtěl říct to, že sám celkem daří odražit ty kluby z toho 7. a 8. místa vždycky. Jo, chtěl jsem to říct, že kdybychom porazili ten Baník a ne z Opavu, tak už bychom se dostali do solidního náskoku nad 6. Olomoucí. Ale tam nás ještě bude celkem dost hodně zajímat, jak to dopadne, co se týče poháru. Už tam je to ještě otevřené. Uděláme 2 změny, nebo udělám 1 změnu. Jindřišek dostal žlutou kartu, takže ho vystřídáme. Minule se nám alespoň povedlo srovnat, jestli si to správně pamatuju. Já už jsem úplně idiot. Zkusíme tam dát Necida. My jsme minule srovnávali. Ovšem Opava má out, to ještě nic neznamená. Levin získal míč, Necid. Uvidíme, kam ho rozdá na Sedrese. Ten zatím pokračuje sám. Sedres na Hronka. Je to gól. Uvidíme, ještě to
postavení bylo lehoulince podezřelé, ale vypadá to, že gol bude platit, ano, je to tak. Takže nad tím nebudeme přemýšlet, budeme střídat. Půlkra půjde dolů. Takhle, a co je důležité, Christian Sedres má svůj první bod kanadský. Takže snad mu to, snad bude v těch výkonech pokračovat. Našel tam Hronka optimálně. Jsem se zlekl, že tady bude červená karta, všem Opava bude zahrávat nepříjemný volný kop. A Nešický to otyčku dokázal skórovat, no to je pro nás, to je pro nás ubohý konec zápasu, ještě samozřejmě máme nějaký čas. Už jen využili jsme veškeré střídání, půl krabi dole. Věřím tomu, že bychom se nám podařilo zvítězit Mondek. Ovšem podařilo se nám míč odvrátit, tam ovšem je bohužel Necit, který je pomalejší než Šafarčík. Ovšem mohlo by si jim podařit vyrobit chybu. No, nevypadá to tak. Tu byla velká chyba Kestla, ovšem naštěstí Opava nevyužila. Ovšem Opava má stále míč, tady Krch odhlavičkoval, když byl soupeř jasný offside. Vlastně offside nebude a Dědič mohl rozhodnout tento zápas ve prospěch Opavy. Už nepodařilo se mu to, Vondra Sedres ztratil míč. Hulka ho ovšem v pohodě sbírá, Levin, Sedláček, tam bude Vondra. Tohle to vypadalo velice podivně. Ovšem další odražený míč máme Petr Hronek, uvidíme, zda bude centrovat, ano, Sedres a těsně nad. A je tu konec. Bohužel se slezskými soupeři jsme získali pouze 2 body. Jak uvidíte tabulku za malou chvíli. Tak kdybychom oba dva zápasy vyhráli, měli bychom o 4 body víc, měli bychom 50 bodů a 11 bodů náskok na 6 Olomouc. Takže už bychom měli téměř jistou top 5. Bohužel se nám to nepovedlo, ještě nám zbývá 6 zápasů. A právě další zápas bude se Sigmou, kde bychom snad už mohli to naše 5. místo doklepnout. Tak jak vidíte, čeká nás další zápas doma se Sigmou. Zápas o dost, musíme říct. Kdyby se nám podařilo zvítězit, už bychom se dostali na dostřel 5. místa. Už my potřebujeme optimálně zahrát 4. A provedl jsem nějaké změny. Filip Hašek se nám vlastně vrátil, takže můžeme kopnout Bartka. Sedláčkovi se úplně, no jak to říct, no, dle hodnocení moc nevedlo, takže, pardon. Takže ho vystřídám. A Koucký hra nemůže, Kejta to nic. Kestla nechám, takže si myslím, že takhle budeme moc pokračovat. Budeme spoléhat na formu Matěje Půlkraba a po případě odháněla s Hronkem. Samozřejmě i Levin hraje v poslední době vynikající zápasy. Takže se pokusíme napravit naše dvě zaváhání se slezskými soupeři. Ještě jsem se nerozhodl, jestli tohle bude poslední zápas dílu. Byly celkem krátké. Uvidím podle toho, jak se nám ten zápas vydaří. Když vyhrajeme, dáme ještě zápas s Mladou Boleslaví. Když nevyhrajeme, nepodaří se nám zvítězit, tak to asi ukončím. Byly to celkem na houpačce výsledky, kolik remíz, nějaká prohra. Já myslím, že jenom jeden zápas jsme dokonce zvládli vyhrát. To bych se ovšem musel podívat. Tak mám tady první ukázku, ve 40. minutě roh soupeře a David Houska celá osamocen hlavičku je do naší sítě. Je to vůbec první střela Sigmy v tomhle utkání. Máme na to v poslední době, no dokonce třetí věž, máme na to v poslední době nějakou smůlu. No, máme tady další ukázku, já už jsem chtěl střídat, ovšem nechám si to na potenciální ukázce, zrovna jsem klikal na mezerník, abych zastavil hru. Vypadá to, tak teď se nám podařilo konečně získat míč, půl krab, uvidíme zda vystřelí a je to gol, 13. gol v sezóně. Macík špatně vyběhal a asistent byl Hašek?
Já si tady nejsem moc jistý, uvidíme ještě jednou, tady je Hronek a vypadá to ano, Hašek. A budeme střídat, Vodhanilovi se moc nedaří, zkusíme tam dát Antonína Vaníčka. A vypadá to, že se nám Levin zranil, tak tam dáme rovnou Sedláčka, protože Levin je omezen zraněním. Rozhodně nemám rád. Máme ještě 40 minut na to, abychom střelili gól, ovšem Martin dostal se nám taktéž zranil. To je druhé zranění v tom jsem zápase, doufám, že oba dvě zranění nebudou nějak vážná. Nemáme tam moc na výběr na těch pozicích. Na tom středním záložníku ještě jak však, že jo? A máme tady ukázku, opět vhazování Sigmy Olomouc. Zatím má míč daleko od naší brány. Teď se jim zatím už podařilo trochu vykombinovat do prostoru, odkud by mohli být nebezpeční. Teď už se jim opět vrátil míč. Ovšem teď jsme ho vybojovali. Ingova, další dlouhý míč na půl kraba, ovšem má tam ve velkém obležení. Ovšem Hronek se dostává do zajímavé střelecké pozice, ovšem bohužel vedle. Ještě tady máme teda jednu ukázku. Hazuje Olomouc, látal. Navrátil, teď se to pokusili středem, to se jim nepovedlo, půlkráp a tyč a Hronek proměňuje, tak v 96. minutě, protože dáváme narazítko na naše páté místo a gól bude platit. Takže teď jsme měli štěstí v tom zápase proti minulým zápasům, kdy jsme ho možná trochu postrádali. A tudíž bude ještě jeden zápas. Když se podíváme na tabulku, jsme 3 body před Slovanem Liberec, který má zápas k dobru. 10 bodů na Sigmu Olomouc a tu nikdo zatím přeskočit nemůže. Tak, máme tady poslední zápas tohoto dílu. Dalším nám budou zbývat 3. Plus si to zhodnotíme, takže příští týden v neděli uvidíte, jak dopadne celá sezóna. Zda úspěšně, zda neúspěšně, teď jsem si uvědomil, že nás čeká tak málo zápasů, že Olomouc už nás pravděpodobně nemůže ohrozit, takže je to jenom mezi náma a Libercem. Myslím, že s Libercem hrajeme poslední zápas, hrajeme myslím doma. A tam se může rozhodnout o to, pokud by některých z týmů, je tam ještě i Liberec, Liberec a Plzeň jsou v poháru, plus je tam Příbram, pak na to ještě mrknu rychle. Kolože jsem to chtěl nahradit, dostála. No, dáme tam BDR-ku teda. Výměna tam. Ježimara. Sestava, která zvítězila, se nemění, já to změním, protože Janu Vodhanilovi se teď zrovna nedaří. Zkusím tam dát zase Kristiana Sedrése. I když je fakt, že ten už mě tak trochu štve, že to řeknu slušně, ale zase na druhou stranu on má celkem dobrou hodnotu, že jo, 7. A přišel nějak za 2,5, ne? Za 2. No, přihorším na něm něco vyděláme. Uvidíme, můžeme rychle uložit. Posil nám přijde konečně dobrý levý obránce. Pak nám tam přijde defenzivní záložník, taky velice kvalitní. Takže odejdou nám dva útočníci. Mám tam připravené nějaké varianty. Tak jo, a ještě jsem zapomněl říct, že se odehrává celé kolo najednou, takže můžeme sledovat live tabulku. Po případě uvidíme, jak se to bude měnit Liberec. Vypadá to, že skoroval Skalák a my dostáváme opět první gol z první střely, co na nás jde, jestli se nemýlím, která jde na bránu. Už mám výborně zahraný roh. A je to druhá střela teda, no. Jo, vidím, že Liberec naopak, on myslím 3 body ztrácel, no to je jedno. Pak se na to, když tak můžeme podívat, ale zatím nás Mladá Boleslava totálně přehrává. Že máme tady akci, vypadá to, že by to bylo mohlo být naše. Už jsem se zlekl, že Vondra poslal do breaku útočníka Mladé Boleslavy, pardon. Ovšem to se teď asi zvládnou sami. Klíma, uvidíme, zda přihraje na Klímu? Ne. Po druhé Vondra získal míč a po druhé ho lacině ztratil.
Teď hraje Matějovský, Skalánk, Takáč, Simek, Takáč, Simek, Skalák v breaku a střílí a Legiank v pohodě chytá. A to je konec téhle z té ukázky. No, musím říct, že se zatím vůbec nechytáme v tomhle zápase. Měl jsem skončit tou výhrou. Takhle budem vymýšlet, kdo ví co. Máme tady další rok Skaláka a naštěstí tentokrát nad, ani jsem nechtěl přečíst jméno toho hráče, ale byl to podle mě Avadongo. Vůbec toho hráče neznám. 25 let, Demokratická republika Kongo dokonce. Nevypadá špatně, kde se vzal? To byl v Mladé Boleslavi. Z Antwerp za 12 milionů korun. Ale já jsem chtěl střídat. Protože tady to vypadá úplně strašidelně s tím sedresem. Střídáme ho. Vypadá to, že Kristian Stres nebyl dobrý nákup. Slovan Liberec ztrácí. Myslím, že hraje s Baníkem. Šek je na tom úplně off. Takže tam zkusíme dát sedláčka. A máme, necháme tomu ještě nějakých 10 minut. Už máme tady akci. Vondra, Vaníček, Vondra, vidíme za centru, ano, půlkrát pouze do připravených rukavic Diviše. Už mi vypadá to, že akce bude pokračovat. Diviš nakopl míč přesně na Klímu, jestli se nemýlím. A Mladá Boleslav se zatím drží míč, má ho Malinský, protože sladne, no, neodcentroval, ani nepřihrál. Už my jsme míč hned odevzdali, bohužel. Teď má míč Klíma, na Klímu a Malinský prostřeluje Legianga na přední tyč. Tohle to byla, řekl bych možná smůla a možná i offside, protože pokud Klíma hrál míč, tak podle mě musel stát Malinský offside, mrkneme na to ještě jednou, protože stál podle mě před ním. Ono se tak rychle prolnulo, ale bohužel jsme si to neubránili. Nebudeme se vymlouvat na slabého rozhodčího. No, zkusíme, je to jedna z posledních příležitostí vyzkoušet ty naše dva velké bíce vedle sebe, Necida s Půlkrabem. Možná něco vymyslí. Ale, jak říkám, ten zápas jsme zatím vůbec, ale vůbec nechytli. A hlavně Kristian Sedres. Bohužel, po velice slabém výkonu prohráváme. Budeme teda končit prohrou. Už po druhé za sebou u Bohemky. A vidíte tabulku, kdy Liberec s Baníkem Ostrava remizoval pouze. Slovácko pouze prohrálo, no pouze, prohrálo se Sigmou, která nám ještě nedala 31, počkej, my bychom měli hrát 4 zápasy ještě, když na tím tak koukám, moment. Já se to rychle teda spočtu, jo, abychom nějakým způsobem, chci mít v posledním zápase 3 a tady myslím, že by to mělo být na 7, rozvrh. Tak my ještě odehráme teď zápas s tím Brnem. Ať máme kompletní tu, zatím máme 2 prohry, 2 výhry, 2 remízy, tak teď to musíme něčím zlomit. Snad výhra proti poslednímu Brnu. Tak, máme tady poslední díl partu proti poslednímu Brnu. To čumíte, jak mi to vyšlo, co? Nechci dělat moc změn. Hrajeme proti poslednímu, nějak se nám to moc nedařilo proti ním v poslední době. Máme nějaké tresty, nějaké zranění. Hod, nastavil jsem to takhle, teď koukám, že ještě Levin i Hronek jsou celkem v obouchaní. Takže já se tam to nějak zkusím pozměnit. Místo Hronka zkusím dát Sedrese. A místo Levina, já jsem chtěl hrát takhle. Tam budu muset to dát takhle. Ještě ty dva protočím. A půjdeme do toho tímhle s tím stylem, popřípadě pak můžu toho Hronka vystřídat. Přemýšlím, odháněl může hrát taky napravo, že jo? Ale ne tak dobře. No, hol tam bude hrát Sedres.
vůbec se mu nedaří. A od co se dá dělat? Jednou to prolomit musím. Doufám, že to nebude až třeba v novém působišti, kterému pravděpodobně, pokud se v posledních 4 zápasech nějakým způsobem nezlepší a má vysokou hodnotu, tak mu budu muset hodně nějaké najít. Protože přeci jen mohl přijít zadarmo a nemusel přijít za 2 miliony, které jsme mohli ušetřit naší tíživé situaci. Ovšem máme tady hned první akci v druhé minutě. Ovšem hned se nám podařilo ztratit nesmyslně míč. Ovšem Brno nám ho přátelsky vrátilo. Půlkrab se dostává do šance a to vrácení trestá. Je 0-1, hrajeme v Brně. Tak druhá ukázka, míč mělo Brno, ovšem se tady ho vybojoval. A míč máme stále, no už ne, jsme ho taky odevzdali Brnu. Ovšem máme to celkem zblížené, takže by se nám mohlo podařit ten míč vybojovat, ne. Štěpanovský a to kopyto největší dává svůj 6. ligový gól, jo. Když já jsem ho viděl v reálu, tak to je hráč pro druhou ligu, no. Bohužel bude se nám muset podařit vsítit další branky, protože může nám jít i o skóre. A vlastně Brnu jde, pokud by prohrál v tom zápase, tak už by měl pouze matematickou šanci, už ani ta reálna. Ovšem nám se zranil krch, což je pro nás extrémně nepříjemné. Takže tam bude muset jít Bederka. Tak máme tady první akci druhého poločasu, Brno zahrává volným přímíkom na krátko, ovšem míč nepochopitelně ztratili. A půlkrab, chtěl jsem říct, mohli do breaku, ale ten míč byl moc dlouhý. A míč máte Štěpanovský, Zahumenský, teď se to trochučku přilívá, Sedres, Hašek, Sedláček, zase Sedláček, Broking, který moc nejde vidět. V těch zápasech Sedláček přihrává Brokingovi, ten centruje půlkrab a je to gól, 15. gól Matěje Půlkraba v sezóně. Krásná přihrávka od Brokinga, muselo to přijít jednou. Teď tady mám Brno rozehrávku, brankář odkopává. My jsme to dokázali odvrátit a teď jsme získali odražený míč, to je nákup na půlkraba a dá hat-trick, nedá, bohužel zblokovaná střela. Získáváme rohový kop, to on se vypadá na budoucí arénu Brna v roce 2050. Půlkrab bohužel nezakončil, ovšem získal míč. Ale to posílá na bránu, ovšem tu překopává, z toho úhlu bylo nemožné střelit gól. A tak chlapec se pokusil. Jo, my máme vlastně už jenom 2 střídání. Takže tam dáme Hrunka místo Sedrese. Tady opět odehrává zápas nic moc. Máme tady akci Brna. Center Legiang v pohodě zachytává. Uvidíme, kam rozehraje. Celkem odvážně na Sedláčka. Ten to přidal Haškovi. Půlkrab, Horonek. Co ten vymyslí? Projde přes 3? Ne, ale přidává Půlkrabovi, který nedává, ale všem Vaníček doráží. Tohle by měl jít za Berkovcem jako asistence, protože mu to dal přímo na nohu, ale zase chápu, že ten brankář byl vůbec rád, že to vůbec vyrazil. Takže vedeme 1-3 a potřebujeme vystřídat Flipáška. Sice bych možná raději vystřídal Sedláčka, ovšem má sice žlutou kartu, ale tu kondici má mnohonásobně lepší. Tak Berkovec, další rozehrávka, ovšem prach bídná. Hašek teď mohl přihrávat nakonec našeho půlkraba, který nedává gol. Jinak půlkrab je v XG jeden z nejlepších hráčů v lize, pouze to pálí. A máme tady další akci. Jindříšek na Brokinga, co ten vymyslí? Vrací na Jindříška, Levin, Vaníček a pomocí tyčky skóruje. Druhý gol jeho v tomto zápase. 1-4, je fakt, že kdyby to půlkrab nepálil do těch šancí, může na tom mrknout, má myslím 0,6. Má XG 1,46, což znamená, že by ten počet gólů měl být dvojnásobný. Neznamená jeden gól XG, že to má být jedna branka. Kdybyste chtěli, můžu nějaké statistiky po případě atributy různých hráčů vysvětlit?
pokud byste měli zájem, dejte když tak vidět do komentářů. Jsme v posledním zápase tohoto partu proti poslednímu týmu zvítězili. Což nás vůbec nevím kam posouvá. Myslím, že jsme... Není to jediný zápas. Liberec nehrál. Sigma taky ne. Dole se toho moc nezměnilo, jestli jsem dobře viděl. Teplice prohráli, Slovácko prohrálo. Díky čemu se Mladá Boleslav dotahuje na Sigmu. A Karvinou a Baník nevidím. Baník prohrál proti Slavii, tak to tam měli složité. Ještě to rychle přeskáčeme. A moment, tady krch. 4 až 5 týdnů, no, nejsem moc nadšen. Ještě doskáčeme do té neděle. Sparta se zamluvil místo pro Champions Cup, no. Slab, nepřekvapivě. Ale rychle doskáčeme do té neděle, ať vidíme, jak hrál Liberec. Podíváme se na poslední 3 utkání, co nás budou čekat. Jelikož nás to zajímá, jeho Liberec hraje s Opavou, no. Tam jsme v Opavě remizovali 3-3, jak dopadne Liberec, dopadne líp než my. Tak jo, Liberec dokázal vyhrát díky Moskerovi. A to znamená, že boj o 6. místo bude velice zajímavý, že 6. místo úplně k hovnu. Je tam 6 týmů v 5 bodech, i když vám už zbývají jenom 3 zápasy. A my máme bod náskoku na 5. Liberec. Což z rozvrhu nám zbývá Slovácko, které hraje o sestup, České Budějovice, které hrají o to 6. místo. A v posledním zápase Slovan Liberec, hrajeme 2 zápasy doma. Je teda fakt, že jsme se celkem rozstřídali v každém zápase. Krom Mladé Boleslavy jsme dali gol, i Sparti jsme dali gol. Ještě se chci podívat soutěže na Fatschera, pohár Fatscheru, kde bude... Pro nás jedna velká nepříjemnost. Jelikož v semifinále je Slovan a Sparta, což znamená, a druhým finalistem bude buď Mladá Boleslav nebo Příbram. Což znamená, že pokud by se stalo, že by Mladá Boleslav nebo Příbram zvítězili v poháru, tak půjdeme pouze 4. Takže bychom museli skončit před Libercem. Což nevím, kdy přesně budeme vědět, a ještě jsem se chtěl podívat na statistiky hráčů. To jsem nechtěl, to jsem si uklik. Matěj Půlkrab už je na děleném 2. místě. A střely nebráno za 90 minut, Jan Bogel je jenom lepší než Matěj Půlkrab. Očekávaných golů, tady jak mám teď kurzor, tak vidíte, že Matěj Půlkrab je na tom jednoznačně nejlíp z celé ligy. Jo. Což je celkem masakr. A taky ztracených míčů za 90 minut. A my máme na do 11. To je za 90 minut, jo? Aspoň myslím. To je, my máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 hráčů v první 11. Tak to je fakt jako neuvěřitelné. Dobrá, to by bylo vše pro ten díl. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr. Pokud byste chtěli video na nějaké téma, napište, zkusím to dát dohromady, pokud budu vědět samozřejmě, což bych měl. A uvidíme se když tak příště. Čau!